Na straně nadepsané prázdným čtvercem se podíváme do druhého cvičení. Přečteme si zadání. Nakresli, spočítej napiš čárky. Nakresli. Takže postupně nakreslíme modré čtverce, červené trojuhelníky, žluté obdelníky a zelené kruhy. Potom je spočítáme a naplíšeme. Příslušný počet čárek. Takže čím pak začneme modrou pastelkou a budeme obtahovat modré čtverce. Tak tady vidím jeden. No, podevěří se mi obtáhnout. No, není to špatný, no. A tady je druhý. Tak. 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 A ještě čtvrtou stranu čtverce. Už tady žádné nevidím. Jeden, dva. Vezmu si tušku, pastelku odložím a tuškou napíši jednu čárku, druhou čárku. Červená pastelka a červené trojuhelníky. Kde pak jsou? Jo, tady vidím jeden, jeden, A ještě tady vidím druhý. Dva. Tak, vyměním za tušku. Jeden, dva, jedna čárka, druhá čárka. Žluté obdelníky. Změním pastelku na žlutou, hledám obdelník. Tady je. Podaří se mi to, no. Vám se to podaří v sešitě lépe. Určitě. Tak ale je tady jenom jeden, takže jenom jedna čárka. No a kolik je kruhů, zjistěte to sami a obtáhněte, napište příslušný počet čárek. Takže jsme si ukázali, co se všechno bude dělat ve druhém cvičení.